Dobrý den, dovolte mi vás přivítat u další videolekce. Ukážeme si, jak do našich projektů přidat znakový displej. Na něm si budeme například zobrazovat důležité hodnoty měření či jiné stavy proměnných. V našem případě se bude jednat o shield displeje 1602 DIGBOT s rozlišením 16x2, tedy 16 znaků na 2 řádky. Dále shield také obsahuje potenciometr pro regulaci kontrastu a 5 analogových tlačítek připojených na jeden pin. To je umožněno přítomností 5úrovňového napěťového děliče, díky kterémuž pro každé tlačítko po stisku získáme jinou hodnotu, kterou můžeme následně porovnávat. LCD displeje nebo také obecně displeje z tekutých krystalů jsou tenké a ploché zobrazovací zařízení skládající se z monochromatických pixelů seřazených před zdrojem světla. Vyžadují poměrně malé množství elektrické energie a proto je vhodné jejich použití v přístrojích napájených baterií. Jak bylo již zmíněno, náš displej disponuje rozlišením 16x2, tedy 16 znaků ve 2 řádcích. Každý znak má 35 zobrazovacích pixelů organizovaných do matice 5x7. Řízení displeje obstarává extrémně běžný obvod HD 44780. Tento a jiné totožné integrované obvody v současné době obsahuje naprostá většina znakových displejů. V prostředí Embed Citrix můžeme vytvořit nový projekt nebo otevřít již stávající. Já si zde vytvořím nový, který bude prázdný a nazve si jej například Embed LCD Display. Nebo Embed LCD Shield. Když moment, ten už tam jednou mám, tak jenom oddělám mezeru LCD Shield. Po vytvoření projektu si můžu vytvořit hlavní program. Ještě se podívám, to je můj původní projekt, ano. Takže vytvořím si hlavní program. Nový soubor a main.cpp. Další věcí, kterou bych měl chtít udělat, je dostat do projektu knihovny. Takže já se podívám do svého původního programu a odtud si je převezmu. Vy je samozřejmě můžete stáhnout z komentářů pod videem a vložit do projektu, tak jak jsme si ukazovali. Dále tyto knihovny nainkluduji do těla hlavního programu a můžeme začít vytvářet objekty. A zde máme drobnou nápovědu, která nám pomůže při správném definování pinu, když máme zasunut shield do platformy KL25Z. Jsou na ní také uvedeny porovnávací hodnoty tlačítek z pinu PTB0. Vytvoříme si podle ní tedy objekt z knihovny text.lcd. Pokud plánujeme používat tlačítka, vytvoříme si přes analogový vstup objekt button. Můžeme si také vytvořit výstup pro řízení jasu displeje. Dále vytvoříme hlavní část main s nekonečnou smyčkou a pokud budeme chtít, můžeme backlight v hlavní části nastavit do 1 nebo do 0. Tím buď rozsvítíme nebo zhasneme displej. Důležitou funkcí je clear screen, která vyčistí displej od všech znaků a nastaví kurzor na pozici 00. Pokud chceme vytisknout řetězec znaků, provedeme tak jednoduše přes funkci printf. Před skokem do nekonečné smyčky si můžeme program na vteřinu zastavit, abychom si zprávu vytisknutou na displeji mohli přečíst. Nyní si ukážeme, jak v nekonečné smyčce vypisovat na displeji inkrementující se číslo. Začneme tím, že si vytvoříme proměnnou count. Tu umístíme ještě mimo nekonečnou smyčku a přiřadíme jí defaultní hodnotu 0. Do smyčky while jsem nyní vložil část, která postupně displej vyčistí, vytiskne aktuální hodnotu přiřazenou proměnné count a proměnnou count následně inkrementuje. Potom vyčká 1 vteřinu, než všechno učiní znovu. Dále si kód rozšíříme o část, která nám bude přes AD převodník číst hodnoty na analogovém vstupu, který jsme si pojmenovali button, a ty následně zobrazovat na displeji po stisknutí tlačítka. Z analogového vstupu button vyčteme funkci read hodnotu a tu uložíme do nově vytvořené proměnné volume. Poté se funkcí LCD locate přesuneme na první pozici druhého řádku. Funkcí printf v tomto tvaru vytiskneme následující zprávu na displej. Proměnná value se nám zde bude vypisovat na 4 místa v hexovém formátu. Takto připravený program můžeme zkompilovat a nahrát do naší vývojové platformy.
Nyní si ukážeme, jak displej využít v našem programu s ultrazvukovým senzorem. Do složky se stávajícím programem naimportujeme knihovnu LCD, dále nainkludujeme hlavičkový soubor, původní funkci pro odesílání formátovaných dat přes sériovou komunikační směrnici už nebudeme potřebovat a můžeme ji tak zakomentovat. V těle funkce, ve které jsme se rozhodli náš displej používat, si nadefinujeme objekt LCD. Pomocí funkce LCD_printf potom sformátujeme do tvaru, ve kterém jej chceme vizualizovat a přidáme zpoždění 300 milisekund. Zpoždění jsem přidával z toho důvodu, aby displej rychlou změnou hodnot neproblikával. Výsledek si můžete prohlédnout v následujícím videu. To je z dnešní lekce opět vše, děkuji vám za pozornost a u dalšího videa nashledanou.